potřebuješ trošku víc zkušenosti. To neznáš? To je anální kůr. Trlím? Strašný. No, jasně. Použiješ lubrikant. Bacha, auto. Tak a potřebuješ se na přesný místo, který ti pak ještě ukážu. No? A teďka jenom zapumpuješ. A je to. To je frájer. OK. Takhle, tohle je jeden z mých nejoblíbenějších, je to strašně rychlý a strašně účinný. Při použití musíme trošku nasvinit. Co s tím chceš dělat? No vidíš. Jde někdo? Tak jdem. Tak já to musím těsknout.